čau, opět tě zdraví Michal a vítám tě zpátky v osmdesátkách. Jedu si pro Corvetu 4. generace, čili C4, která byla vyráběna od roku 1983 až do roku 1996. Je to taková trošku, bych řekl, dětský sen mnoha kluků, kterým visely v pokojíčkách plakáty s tímhle s tím autem, který se víceméně proslavilo svojí digitální palubovkou, vyklápěčkama a hlavně seriálem Beverly Hills. I pro mě tohle auto byla taková jistá ikona po nějakých po kontáži a po Testarose, kterou měl taky samozřejmě každý v pokojíčku, určitě fanda aut. Takže ta Corvette je samozřejmě cenově pro mě dostupná a myslím si, že teď je i taková doba, že ty ceny jsou přijatelné oproti třeba C3, kterou jsem taky vlastnil. Před cca třema rokama jsem ji ještě měl a když se podívám na dnešní doby nebo na dnešní ceny, tak to vyletělo hrozně vysoko a myslím si, že ta C4 bude něco podobného, některé kousky už teda letějí taky nahoru. C4 byla vlastně taková inovace C3, což už bylo teda opravdu velká inovace, protože vlastně ta C3, já to můžu teda srovnávat, byla dělaná ve tvaru původně lahve od Coca-Coly, byla to prostě taková doba, bylo to krásný, má i teďka krásný tvary, ale nicméně ta technologie už byla taková prostě stará Amerika, vzadu listový péro, vlastně přes napříč uložený a víceméně vůle v řízení, klasický americký starý motory, karburátorový, já tomu samozřejmě nic nezazlívám, já to mám rád, tyhle ty starý Ameriky, takže jenom říkám, že prostě ta C4 to byla prostě inovace. No. Teď abychom se dostali k ty samotný C4, pro kterou jedu. Já jsem projel jak německý stránky, polský stránky, americký, holandský a nakonec jsem stejně spíš pro mě teda rozhodla cena, vybral tady v Čechách. Vybral jsem si ze třech nejlevnějších C4, který teďka momentálně byly nejlevnější v Čechách. Já samozřejmě chápu, že když budu kupovat nejlevnější auto od konkrétního typu, konkrétně teda tu C4, tak od toho nesmím čekat zázraky, já s tím samozřejmě počítám, ale já jsem si prostě vybral tři nejlevnější, jel jsem se na ně podívat, řekl jsem si, buď to mě uchvátí na poprvý, vemu to, budu mít z toho radost, splnil jsem si dětský sen, ohrabu se v tom a budu se snažit ji udělat prostě do nějakého pěkného původního stavu a mít z toho radost. Já tady nebudu rozvádět konkrétní tři auta, které jsem měl vybraný, můžu jenom říct, že teda dvě byly Cabria a jedno byla klasická Targa. Mě už od začátku teda spíš ta Targa táhla víc, nebyl jsem si v tom Cabriu moc jistý, i se mě trošku víc líbí ta Targa, není to prostě plátěná všechny to tak useklý, ale to je samozřejmě věc názoru každýho. Takže to záleží samozřejmě na každém, komu se co líbí, samozřejmě 100 lidí, 100 kutí a to se vám líbí Targa nebo Cabrio, to já samozřejmě nikomu nezazývám. Nicméně, tato Corvette, pro kterou jedu, nakonec jsem teda se rozhodl na ní jet, byli jsme už celkem kousek, asi nějaký 40 km vodní, tak jsme tam spoukli s kamarádem, panem Jaškou a byl jsem celkem mile překvapený. Exteriér teda samozřejmě tam je to takový, jsou tam na to nějaké samolepky, to pak vidíte,
Musí se to teda zkusit strhnout, uvidím, jestli to pořádně nahřeju, zkusím to sundat, doufám, že to nesundám vlakem. Když to sundám vlakem, letos to řešit nebudu, na zimu bych to chtěl pak nechat dát volakovat. Nějaký malý vadičky tam jsou, má to sem tam popraskaný lak, už to bylo i lakovaný, ale říkám, nejlevnější korveta v Čechách a já s tím prostě počítám, jo. Takže a navíc je to veterán a prostě ten lak vím, že nebude prostě jak z fabriky. A jsem chtěl říct, ta korveta vlastně, měl bojoval jsem s tím u C3, je to laminát, i když jsem C3 nechal komplet z toho starou barvu sundat, vyloženě na ten laminát, dávala se tam vrstva plniče, nechávala se to vyzrát, profesionálně se to pak nalepovalo v boxu, nechalo se to vlastně vypálit v boxu, tak stejně po dvou letech prostě jsem tam ten lak byl vybublaný. Je to prostě trabant, je to laminát, pracuje to, prostě nedá se s tím časí nic dělat. Nevím, jak to měli třeba ošetření z té výroby, těžko říct, jak to dělali, jak dlouho to vydrželo. Myslím se pak na nějakou opravdu někde na výstavě, na nějakou zánovní kolesu C4, jaký to má lak a jak to vypadá. Jinak teda počasíčko opravdu přeje, je nádherně, stěrače se mě ještě nezastavili. Tady už je skoro tma teda a je dopoledne, takže fakt ideální pro to si jet pro auto na léto, no, ale tak to si člověk prostě vybere. Hlavně, že jsem to viděl, vyplul pěkně. Jinak, jak jste už asi pochopili, auto mám, už jsem na něj byl. Byl jsem si ho prohlídnout, dokonce musím pochválit prodávajícího, velice příjemnej. Nechal mě v tom i svíst, nalil mě do toho benzín, ať se jedu projet, kam de facto chci, já jsem s tím teda nechtěl jít moc dál, to pak uvidíte proč. Ale byl jsem překvapený, že teda takhle tohle to jakoby poskytnul, což jsem za tomu moc děkuju teda. Každopádně, už jenom to, když jsem k tomu autu přišel, je to oproti té C3 rozdíl. C3 byla taková jakoby malá sportovní Amerika. Tohle už je taková placka, má to obrovskou kapotu, když se vám vysunou ty mrkačky, je to super pohled, prostě hodně lidí říká, že jednou se svedeš v C4 a zamiluješ se a prostě musíš jí mít. Možná i to byl takový můj důvod, no, proč jakoby jsem se pro to auto rozhodl, aniž bych ho jakoby nutně potřeboval nebo musel mít. Ale jak už jsem říkal, ty auta jsou teďka v takový cenový docela dobrý hladině a myslím si, že by byla škoda si to nechat teda utít. Jinak C4 jako taková, byl to pokrok, začali mít úplně jiný zavěšení, začali mít vlastně vyklápěcí ty mrkačky takový, jakože typický pro ty auta, že se vlastně ty světla jako otočej, to vám pak ukážu na videu. Digitální budíky, to svezení s nima je už prostě něco jiného než takový klasický starý Americe, kde prostě to auto nebrzdí, pomalu nezatáčí, musíte s tím jet jenom rovně, ještě k tomu do 100 km rychlosti. Tahle korveta, pro kterou jedu, je to rok 1984, takže jedna z prvních korvet C4. Má motor 5.7, small block, je to vlastně Crossfire. Ten Crossfire nemá zas tak dobrou historii, je to novodobý pokrokovej v té době vstřikovací systém. Má to prakticky jakoby dva jakoby karburátory vedle sebe, když si to představíte, kde je vlastně jeden vstřík, tam se stříká palivo a jeden karburátor je pro jednu stranu válcu, druhý karburátor je pro druhou stranu válcu. Takový předchůdce prostě novodobých stříkovacích motorů, stříkaček, nebo pardon, jsem se to nějak zamotal, ale nemělo to dobrou historii, protože oni už ten motor začali testovat v C3 v posledních letech a spousta mechaniků prostě ty motory neznalo, nemělo na to vybavení, samozřejmě jako v dnešní době mají všichni diagnostiky, počítače, ale to prostě v té době tenkrát nebylo, takže oni si nevěděli, co s tím a vlastně to štelovali jako karburátory, takže to bylo špatný. A pak tím pádem, díky tyhle ty vlastně jakoby neznalosti těch mechaniků, ty motory nemají moc dobrou pověst.
o tom se samozřejmě já sám přesvědčím, až to začnu nějakým způsobem prolejzat, jezdit s ním, užívat ho, tak uvidím, jako, kdy mi to nechá. Motor, ten Crossfire, má jenom nějakých 200 koní. Oni pak vlastně u těch posledních korve do toho už dávali úplně nějaký jiný motory, že to mělo snad i 350 koní, přesně nevím, abych to nějak nekecal. Ale vím, že třeba už po nějakých 3 letech už to mělo třeba nějakých 230 koní, už ty výkony šly jako vejš a tenhle ten Crossfire je právě uškrcený díky tomu, že má třeba jakoby menší průměr kanálů sacích a je tam prostě míň toho paliva, míň toho vzduchu, tím pádem oni to uškrtili schválně kvůli emisním normám, ale už jsem koukal, že se to dá pořešit, buď to teda nechat zvětšit kanály, nebo koupit celý to sání a údajně to prostě ten výkon jakoby navýší. Nevím o kolik, možná plánuju, nebo možná chtěl bych teda ještě, až auto bude nějakým způsobem v kupě, s tím zajet na brzdu, změříme výkon, jaký to má teď a změříme výkon potom, až se v tom začnu hrabat, což by mohlo být celkem zajímavý. Takže jestli vás to bude zajímat, určitě dejte odebírat moje videa, aby vám to neuteklo. Ohromně mě překvapil interiér. Otevřel jsem to auto a hned jsem věděl, že de facto na ten interiér, kromě nějaký údržby, jakože naimpregnování kožených sedaček, vyčištění koberců, vyluxování samozřejmě, tak na něj nebudu muset tolik šáhnout, jo. Je tam akorát jediné, co je trošku ošmatlaná volič převodovky, ale tak to s tím se dá počítat. Byl jsem teda ohromně překvapený, že volant je původní, ale není jako úplně ošmatlaný, není roztrhaný, je krásně ještě černý, kožený, to všechno uvidíte. Výplně dveří, to je ohromný problém u těch aut, jak tam prostě praží to sluníčko, máte furt sundanou targu, máte sundaný okna, praží tam v létě sluníčko a ty výplně dveří prostě dostávají, ty bývají úplně na sračku, už to řeknu takhle prostě na férovku. A to jsem řešil i u ty C3 a vím, jaký to je problém sehnat pěkný výplně dveří za normální peníz. A tohle z toho teda jsem rád, že to nemusím řešit. Jediný, co tam budu řešit, tak je na středovém tunelu vlastně u spolujece, tam je už ten koberec jakoby vypelichaný nebo vypadaný, nevím přesně, ale naštěstí se dá ještě na to koupit novej, takže to určitě pořeším. Pak si ještě nejsem jistý vzadu vlastně za předníma sedačkama, boky jakoby toho kufru, nebo jak bych to řekl. Tam bych řekl, že ty koberce jako nejsou originál. Střed jo, ale ty boky, vypadá to, když tam někdo jakoby dodělával repráky a dal tam nějaký úplně jiný červený koberec, ale to je fakt taková jakože drobnost. Takže víceméně na ten interiér nebudu muset naštěstí šáhnout. Teď ty mechanické části, jak jsem říkal, auto dlouho stálo, takže samozřejmě díl to startuje, to je jako logický. Nehledě na to, že to je prostě ještě není úplná jako plnohodnotná stříkačka. A jinak jako motor šel pěkně, to jsem byl docela překvapený. Přišlo mi, že to šlo na všechny teda válce. Moc jsem ten motor neslyšel, to taky uvidíte proč, protože teď jste to viděli, nemá to vzadu tlumiče, takže prakticky to tam končí trubkama, někdo si ty tlumiče z toho údajně půjčil a už je předchozím majiteli nevrátil, třeba mě je vrátí, uvidíme. A takže vlastně to auto dělalo hrozný bordel. To byl i ten důvod, proč jsem s tím autem víceméně nechtěl moc jakoby to tam projíždět a zbytečně jako drážit lidi tím. Tak jo, teďka konec kecání, já už vás nebudu zatěžovat, ten úvod byl takový dlouhý, to se omlouvám, chtěl jsem vám to trošku představit, pro co teda jedu. A teď se pojďte na to podívat v reálu, co jsem to vlastně koupil a co to vezu domů, novýmu páníčkovi.
Naštěstí se už konečně trošičku umoudřilo, asi se to tak nevypadá, ale trošku prší ještě, ale využiju situace a udělat nějaký lehký videa, korvety, ať vidíte, co jsem to vlastně pořádně koupil. Pojďte na to juknout. Já ji teda neskládal, jenom jsem zastavil, abych rychle udělal nějaký záběry. Pak udělám pořádný záběry, až bude teda na zemi. Takže mrkněte na to, jak jsem říkal, je to teda poevropštělá verze, takže to má vlastně tyhle ty oranžový blinkry. Tohle to jsou už originál světla. Jsou tam teda na tom tyhle ty polepy. Budu se snažit to dát teda dolů, uvidíme, jestli to nebude nějaký tam pořezaný, vypadá to možná, že to je tadyhle trošku. Vlastně všude tohle nevím, jestli to dokonce není, ne, je to taky smolatka, takže to se budu snažit dát dolů. Jinak teda je to kus předku, musím říct. Vnitř. Jak jsem říkal, ten interiér, ten mě docela překvapil, že to není úplně nějaký dorajtovaný. Tady je vidět ten volant. Páka řadící není. Není tady teda rádio, což asi nevidíme jako problém. Tady je tenhle ten koberec. Už opelichanej, ale ten se dá naštěstí se na novej. Jo, teď na to koukám, že tohle to teda není originál koberec. Takže ten určitě taky dám novej. Ten střed už je originál. Tak, jinak proč jsem říkal, že jsem moc neslyšel motor? Oni totiž tady chybí zadní tlumiče. Já vám to schválně nastartuju, je tam teda ještě rezerva, nevím jestli to je vidět, asi ne, to uvidím až to pak sundám ten dekl, tak jsem sám překvapený, co tam je, jo už to vidím, tam je nějaká dojezdovka, to si teda trošku nedokážu představit, korvetu na dojezdovce, to taky není originál, už to si tam dám originál, mrkneme ještě pod motor, nebo pod motor, pod kapotu. Jo, jestli to půjde odevřít. Tak, klíče jsou k tomu takhle tři. Což je taky dobrý. To je to, o čem jsem mluvil. Digitální budíky. Palubovka pěkná, nepopraskaná, což taky docela ušmívají. Tyhle ty auta. Tak, tady máme přímo nákres. Aha, tady se jako ovládají stěrače, jo. No, fakt že jo, tyjo. Já jsem to hledal tadyhle někde. Má to teda i tempomat. Ten volant se mi fakt líbí, že je opravdu původní, že ho nebudu muset nechávat přešívat a má to tu svoji nějakou patinu. Jestli se tomu říká i u volantu. Tak zkusím otevřít tu kapotu. Ušmarja, to je těžký, ty vole. Tak, to jsou ty světla, jak jsem říkal. Crossfire motor, to je vlastně pozná se podle tohle z toho deklu, znalcům to říkat nemusím. Jinak ten motor mě docela překvapil, že je i celkem suchý, nevypadá to, že by někde vyloženě něco teklo. A sranda, tohle to svítí. Tadyhle takový detail, pedály s korvetou. Lampičky svítěj. Taky zkusíme navrknout. Já se k toho teda vlezu. Holce nechce. A už chtěl, už.
Suzuki, klasika, C4, to se musí vyřešit. Tady koukám světla, asi okousala nějaká myška, to vám hnedka ukážu. Teda zkusíme ty stěrače. Ty on to fakt to je normálně na dveřích, to ovládání stěračů. Tak to by mě opravdu nenapadlo. Asi úplně na ten zvuk. Tak jo, tak jenom takový rychlý představení z dovozu a koupě tyhle krásky. Určitě jí dám nějakou náležitou péči, aby z toho bylo hezký auto. Já si myslím, že hodně udělá, až se dají do originálu trošku ty věci, co tam mají být originál, a sundají se ty polepy, vyčistí se to vevnitř pořádně, dají se pěkný koberce nový. Auto se dá celkově do pucu a věřím tomu, že z toho bude krásný veterán na léto, když teďka to zrovna tak nevypadá, to počasí, jak vidíte. Takže já díky, že jste sledovali další moje video, a neváhejte určitě odebírat můj kanál, protože co se týče tohohle auta, tak si myslím, že se dozvíte spoustu věcí a doufám, že to bude pro vás zábavný. Teďka zrovna někdo projel v americkém pick-upu, tak se omlouvám, že jsem se trošku zarazil. Co to bylo za pěkný zvuk, tak já si myslím, že se máte na co těšit určitě. A možná i já, uvidíme, co mě to auto přinese všechno za různé poznatky a různé zkušenosti s další Amerikou. Budu se těšit. Mějte se hezky a zdraví Michal za Auta z HK.